Vítám vás u dalšího dílu Bez frází plus. Naším dnešním hostem je Ondřej Perušič, účastník olympijských her a stříbrn z finále světové série v plážovém volejbale. Jehož příběh si můžete přečíst na Bez frází pod názvem Naplnit potenciál. Ondro, ahoj. Ahoj, moc děkuji za pozvání. S radostí. Ondro, my tenhle podcast natáčíme 13. dubna. V tuhletu chvíli jsi zrovna na kontinentu v Jižní Americe, konkrétně v Brazílii, protože vás tam o víkendu čeká turnaj a já musím sdílet ten náš společný zážitek ze včerejška, kdy jsme si vlastně psali přes WhatsApp, kdy budeme natáčet a ty vlastně ještě večer, teda v našich hodinách tady pozdě večer a u vás v Brazílii odpoledne, si nevěděl vlastně, jak budete mít trénink a říkal si, že u vás je to takhle běžný, je to opravdu standard po celém světě, že ještě odpoledne a před druhým dnem nevíte, kdy druhý den ráno nebudete mít trénink? Jo, bohužel je to tak, takhle zpětně se samozřejmě omlouvám za to, že jsem tě tak ve večerních hodinách bombardoval. My tady máme takový společný, takový kolektivní bydlení, takže musím jí otevřít, protože nemají klíče kluci. Úplně v pohodě, i tohle je součástí našich podcastů, já jenom doplním, než Ondra otevře, tak že teďka je sdílí apartmán za prvý se svým kolegou Davidem Schweinerem a se svým trenérem Andreou Tomatisem, kondičním trenérem a dvojicí mladých kluků, který zítra začínají, právě vstupují už do turnaje. Přesně tak. Omlouvám se, kromě role dveřníka, tak tady plně by spoustu dalších. To jsem musel. No, takže ano, funguje to u nás takhle. A bohužel se trénuje samozřejmě na těch hracích kurtech a tím, že jich postavených třeba 5 a těch týmů v turnaji většinou okolo 650, tak se musíme na ty kurty nějakým způsobem vejít. Zdálo by se, že je daleko jednodušší udělat nějaký rezervační systém, ale zatím k tomu bohužel nikdo nepřistoupil takhle, takže se vždycky zapisujeme den předem na tréninky, ty týmy se domlouvají spolu, kde s kým bude trénovat a tak dále. A vzhledem k tomu, že ten list, na který se zapisuje, se vždycky vystaví ve 2 odpoledne na ty kurty, tak je to samozřejmě takový trochu problematický, což samozřejmě v kombinaci s tím posunem vyústilo to, že se takhle ve večerních hodinách bombardoval zprávou. Samozřejmě tohle bylo unikátní a to jsem se chtěl právě zeptat, jestli už nikoho nenapadlo vyvinout rezervační systém, to musí být nekomfortní jako pro všechny, jak pro organizátory, tak pro vás, pro ty týmy. Jo, on nějaký systém takhle fungoval, ale jenom na těch největších turnajích. Já myslím, že v tomhle se Beach trochu stal obětí toho, že se v podstatě každý olympijský cyklus mění formát těch turnajů, mění se třeba hlavní sponzoři, hlavní organizátoři a často si sebou takhle ty předchozí odnesou právě ten rezervační systém. Nevím, proč se nezaložil nový, myslím si, že by to nebylo tak pracný, ale bohužel to takhle je, takže je to taková trochu jako předpotopní technika, ale zatím to nějak tak jako funguje, no. Trpí akorát to tom producenti podcastů. Takže věřme, že pro vás hlavně se najde nějaký inovátor a bude brzo implementovat nějaký systém, který bude komfortní. Pojďme se dostat k tobě. Já když jsem se na tenhle podcast připravoval, tak nejenom skrz příběh, který, jak jsem uvedl, je na Bez frází pod názvem Naplnit potenciál, ale i skrz další informace. Navnímal to, že ty jsi mnohovrstvá bytost a já mám dneska chuť a odvahu, doufám, udělat tenhle ten podcast trošku jinak. Já to zkusím trošku dneska otočit. Kdyby ty jsi měl dneska tu svobodu povídat si o čemkoliv chceš nebo o téma, který tebe zajímá, tak co by to bylo? Zajímavý, na tohle jsem nebyl připravený. A o čem bychom si povídali? Myslím, že téma, který jsem asi
docela dost řešil v těch uplynulých letech, tak a který si nejsem jistý, jestli úplně v tom mém příběhu bylo nějak hodně vidět, tak je role sportovců, jako jednak jejich význam jako sportu obecně pro společnost a role sportovců ve společnosti, ať už ve světle pandemie, anebo ve světle, já nevím, teď třeba hodně se řeší reakce sportovního světa na válku na Ukrajině. A no, tohle by asi bylo takový téma, který si často s někým povídám, ale myslím si, že nikdy jsem se o něm nebavil takhle v nějakém jako veřejnějším prostoru. Skvělý, nádhera. Pojďme to otevřít. Proč je to téma, který v tobě rezonuje? Já si myslím, že čím víc se člověk dostává do nějakých těch vyšších pater toho sportovního světa, tak samozřejmě otevírá se mu nespočet možností. Může to být možnost vystupovat právě takhle v podcastech, v rozhovorech, v různých dalších médiích, nějakým způsobem formovat veřejnou diskuzi nebo působit obecně prostě v tom veřejném prostoru. A je to i spousta dalších věcí, ať už více či méně se sportem spojený, ale zároveň s tím přichází poměrně velká odpovědnost, jako v dnešní době, kdy prostřednictvím internetu, sociálních sítí, ty názory můžou mít opravdu velký plošný dopad. Ty názory, který ten sportovec, ať už názory, který nějakým způsobem formuluje, anebo třeba hodnoty, který reprezentuje, který by měl zcelesňovat. A já si myslím, že jsem měl trošku to štěstí, že už od malička jsem byl vedený k tomu, že profesionálním sportem se nechci živit, že nechci dělat jenom ten sport, že k tomu chci studovat a chci se připravovat na ten život po kariéře. A myslím si, že i tenhle ten jako částečný odstup od té sportovní bubliny, tak mi umožňuje si možná trošku víc než ostatní, nebo ne, takhle ne, než víc ostatní, víc než někteří uvědomovat tu odpovědnost, která je neoddělitelná od té role toho sportovce a která je jako cenou za všechny ty výhody, které profesionální sportovci jako ty na úrovni olympijských her nebo národních týmů, tak které požívají. To je velmi široký téma a velmi hluboký. Pojďme začít od toho, kdy se dostanu já k tobě. Jakou ty chceš hrát roli nebo jaký hodnoty chceš předávat skrz sebe jako profesionálního sportovce? Já jsem, když to vezmu ještě trošičku ze široka zase, tak já jsem možná trochu staromilec, co se týče toho, jakou roli by měl sport hrát ve společnosti. Já možná tohle téma je věc, který hodně řeším i proto, že já úplně nesouhlasím s tím, kam se sport v dnešní době vyvinul. A v mým pojetí by sport měl hrát tu roli, jakou hrával v těch počátcích třeba toho nějakého profesionálního sportu. To znamená konec 19. století, kdy vznikalo olympijské hnutí, začaly se organizovat první olympijské hry a potom třeba určitě první polovina 20. století a část té druhé, kdy sport, kromě toho, že měl reprezentovat hodnoty, na kterých je třeba vystavený olympijský hnutí, jako je fair play, jako je nějaká úcta k soupeři, jako je nějaký to soupeření v rámci pravidel, tak by měl reprezentovat i třeba nějakou výchovu ke zdraví a to vlastně, proč nějaký sport děláme, proč bychom ho měli dělat. A podle mě ten dnešní sport v té profesionální podobě samozřejmě, tak je tomuhle už tak vzdálený, že málo kdy tam vidím nějaký napojení na tyhle hodnoty, ze kterých zešel v podstatě. A to je možná důvod, proč já bych asi chtěl reprezentovat hlavně ty hodnoty původní. A upozorňovat i na to, že ten dnešní sport, tak jak ho vnímáme, tak je úplně jiný. Já to možná zkusím kázat nějakých konkrétních případů. Třeba jedním je to fair play. Myslím si, že jedna z těch rolí, kterou by sportovci měli plnit, tak je být vzorama a tyhle ty hodnoty stělesňovat. Protože každý sportovec
dnešní době, který je nějaký známější, tak má poměrně velkou možnost formovat tu nastupující generaci a je to částečně i naše odpovědnost, jak ta nastupující generace bude vypadat. A je určitě obrovský rozdíl, když ty děti nebo i ty násilety potom vidějí svůj idol, já nevím, simulovat na trávníku bez sebe při sebe menším kontaktu, nepřiznávat teče a přísahat na všechno možný, že jsem za žádnou cenu se toho míčku nedotknul, když je úplně jasný, že jsem se ho dotknul. Já nevím, mně se třeba obecně nelíbí hodně i prostředí bojových sportů a ten takzvaný trash talk. To jsou podle mě věci, které si musíme uvědomit, že když předáváme tím mladší generaci, tak se asi nemůžeme divit, že je potom bude následovat. To je myšlenka skvostná. Jak bys ji chtěl jako prosazovat v té dnešní společnosti? Protože tohle je právě téma, podle mě, který se netýká jenom sportu, ale celé společnosti. Tak jak sám za sebe Ondřej Perušič tohle chce aplikovat tak, aby to mělo dopad? No, to je samozřejmě ta těžká část. Ono se o tom hrozně jednoduše mluví, ale jako se to prosazuje. Já si myslím, že první věc, který by měl začít každý, je, že se bude snažit těmahle hodnotama nebo těmahle pravidlama řídit. Já sám v tomhle tom rozhodně nejsem dokonalý a určitě bych si vzpomněl na situace, kdy jsem třeba nechal rozhodčího rozhodnout špatně a nepřiznal, že to tak, že to třeba myslím, že se bylo jinak. To bez sportu, no, abych demonstroval, že já rozhodně nejsem jako Mirek Dušín českého sportu. A první je teda věc protokolovat. Ta druhá, to si myslím, že je hodně těžký. Určitě jako si myslím, že ten první krok je nějaké hodnoty nebo nějak tohle z toho volání po změně formulovat, dostat ho do nějaké širší veřejnosti. A myslím si, že když se s tím stotožní dostatek lidí, tak potom teprve se dá vyvíjet tlak na nějakou změnu. Takže tohle je asi takový jako můj malý příspěvek tady k tomu volání potom, abychom se zamysleli nad tím, jestli ten sport opravdu je dneska to, co ta společnost tak strašně nutně potřebuje a jestli ten jeho přínos pro společnost je opravdu kromě těch ekonomických aspektů tak velký. Když se dostaneme od morálky vlastně k tomu, že dneska ten vrcholový sport je totálně zaměřený na výkon, jak jsi byl zdravý a hlavně je to obrovský biznis, kterýho právě ty jsi součástí a kdyby to dneska tak nebylo, tak ty v podstatě asi by si nemohl možná do velké míry dělat to, co děláš, protože beach volejbal je blízký do jistý míry tenisu, jezdíte po celém světě, teďko máš měsíci v Americe, olympiáda, tak jak jsme se bavili o těch hodnotách, tak je víc než cokoliv jiného, je to biznis, ale obrovský biznis, na který jsou nabalený ty největší korporáty z celého světa, tak jak vidíš tenhle ten rozměr biznis sport? Já myslím, že tohleto spojení je strašlivě úzký a myslím, že ten biznis je dneska přítomný v tom profesionálním sportu asi opravdu všude. No. Jo, já jsem určitě součástí tohle systému, tohle nastavení. Rozhodně nechci, aby ty moje předchozí slova vyzněly tak, že je to nějaká forma jako nevděku lidem, kteří mě podporují a díky kterým tohle můžu dělat, to určitě ne, ale zároveň ano, pokud bychom se vrátili úplně k té původní podobě, já to jsem před chvíli říkal, tak velmi pravděpodobně, abych takhle nemohl jezdit po světě a nemohl bych se tím sportem živit. Samozřejmě je to něco, co mě baví a chtěl bych to dělat. Na druhou stranu si myslím, že pokud bych nemohl hrát, právě kvůli tomu, že došlo na to, že jsme se vrátili k těm hodnotám, tak by mi to asi tolik nevadilo. Tak bych hrál jako pro radost a pro, já nevím, pro ten pohyb a tak dále a dělal bych něco jiného.
Ale myslím si, že spousta sportovců v dnešní době nic jiného než ten sport nemá. A jsou zaměření hodně právě na ten výkon. A jsou od nějakého relativně už mladého věku součástí tadyhle z toho biznisového soukolí. A myslím si, že i to je částečně důvod, proč po konci kariéry spousta z nich jako naráží na spoustu existenčních problémů. Nebo může narážet samozřejmě. Ještě než se dostaneme tady od toho i k tomu politickému rozměru, tak mě zajímá, jak třeba vnímáš to, že ono od té doby, co je člověk na světě, tak jde dobro ze zlem ruku v ruce a jak ze zlých věcí můžou být dobrý, tak z dobrých zlý. To tak, tahle ta lidská dole, ta nějak tak funguje. Přestože se olympiády umístují do zemí, které nejsou korektní, řekněme to, nazveme to takhle, tak ten systém produkuje jako ty velký vzory. A třeba hlavně děti, dejme tomu v třetím světě, třeba když to vidí, tak mají tu naději, že se tam jako můžou dostat, což je jako pozitivní to, že když někdo z jejich komunity se tam dostal, tak oni můžou taky. A samozřejmě dneska vůbec ta obrovská komunikace, marketing kolem toho, to dostane vlastně do celého světa a může tam být i to dobro. Tak jak ty vidíš tenhle ten, dejme tomu, duchovní rozměr? Tak když se přidržím třeba zrovna té olympiády, tak ano, olympiáda samozřejmě může mít spoustu kladných efektů, ať už lokálních ve smyslu výstavby infrastruktury a pomoci nějaký té dané oblasti, až po tyhle ty plošní dopady právě to, co jsi zmiňoval. To znamená, děti třeba ze třetího světa si najdou svůj vzor a přitáhne to ke sportu a třeba si zajistí lepší život, než měli jejich rodiče. To je určitě jeden z těch dobrých efektů. Ty horší efekty jsou to, na co už se taky narážel, to je třeba umísťování olympijských her do zemí, které úplně nezdílejí asi ty hodnoty, který by sport právě podle mě prosazovat měl. Jako když to teďka tyhle dvě věci propojíme, tak to, o čem jsem mluvil, je třeba podle mě pro mě aspoň přímým rozporu s pořádáním olympiády v Číně. A zároveň jako se ukazuje i podle mě určitá pokřivenost toho sportovního prostředí v tom, že do jistý míry ty ekonomické zájmy ustupují těm principům, na kterých by ten sport měl stát. Protože i z vyjádření nějakých třeba jak už mezinárodních, tak národních činovníků, jako jsem viděl, jsem zaregistroval nějakou snahu trošku jako to celý bagatelizovat ve smyslu, že stejně jako v Číně teďka je to jako v pohodě, že Katar taky organizuje mistrovství světa v fotbale a tak dále. To je samozřejmě pravda, ale otázka je, jestli je to jako argument, který opravdu ospravedlňuje to, že pořádáme takhle velkou mediální biznisovou akci v zemi, která zároveň jako prokazatelně internuje miliony Ujgurů v nějakých převýchovných táborech a tak dále. Tady si myslím, že jsou principy, na kterých by se mělo stát bezvýhradně a bez ohledu na to, o koho jde. A ukazuje se, že to tak jednoduchý není. Stejná konec konců, jako je spousta lidí tam asi už uvidí tu paralelu teďka s Ruskem a s jeho agresí vůči Ukrajině. K tomu se dostaneme hned. Mě ještě zajímá tvůj osobní pohled, když vlastně tobě to táhne, vrátí to k tomu základu, do toho fundamentu. Tak třeba za tebe osobně, kdyby si měl jít na olympiádu, která je pořádaná v takových zemi, jako například Čína, měl by si na to ty koule tam nejet? Tohle, já jsem nad tím přemýšlel právě ve chvíli, kdy probíhala olympiáda v Číně, že do jistý míry nezávidím těm sportovcům právě tuhle volbu, protože uvědomuji si, že profesionální sport je obrovská dřina, že je spousta lidí, pro který tohle je opravdu splnění životního snu a je to pravda, že v tuhle chvíli člověka se má tendenci přehlížet to, co to, to,
nějaký ten větší obrázek ve smyslu, v jaký zemi se třeba ta olympiáda konala. Já se přiznám, že nevím. Jako myslím, tím, že příští olympiáda je v Paříži, tak hraju letní sport, tak pro mě je jako strašlivě jednoduchý teďka odsoudit všechny, kdo by tam jeli a kdo by se rozhodnul, že si chce ten svůj sen splnit. To já se opravdu nedokážu říct, jak bych se rozhodnul. Já si hlavně myslím, ale že tohle rozhodnutí jako neumístit, ta olympiáda by tam neměla být umístěna jako už předem a to rozhodnutí by mělo vycházet z těch jako hlavních zastřešujících organizací, jako je třeba Mezinárodní olympijský výbor. Protože ty jakožto zastřešující organizace by měly dohlížet na to, aby tyhle principy byly nadřazeny těm ekonomickým zájmům a to nebylo. Takže já osobně nevím. Doufám, že ne, ale jako myslím si, že třeba před 3 rokama bych taky mluvil jinak. Takže těžko říct. K tomuhle pak ještě navážu, ale pojďme se dostat k tomu, co ty jsi naznačil. Situace mezi Ukrajinou a Ruskem a její propsání se jako do sportu. Jak to vidíš? Já si myslím, že v případě Ruska, tak ten sportovní svět už dlouhodobě stojí dost v nezáviděníhodné situaci. Je to způsobený tím, že sport v Rusku je velmi úzce navázaný na ten autoritářský režim, který tam teďka panuje. A došlo tam samozřejmě v minulosti k jako řízeným dopingovým skandálům, které se týkaly toho, že ten doping byl řízený státem do jisté míry. A teď se zase sportovní svět stál před otázkou, jak se postavit vůči té agresi, vůči Ukrajině. A je asi hrozně těžký v tomhle případě vybalancovat to, že tu touhu jak potrestat ten režim a jasně se vůči tomu vymezit, ale zároveň se z toho snažit vyjmout ty sportovce, který třeba s touhle jako neomluvitelnou agresí nemají co dočinění. A já v tomhle samozřejmě každý člověk je asi ovlivněný dost svýma osobníma zkušenostma. Já s ruskými hráčema jako až na výjimky nemám vůbec žádný problém. Spoustu z nich znám, vím, že spousta z nich válku odsuzuje, spousta z nich je jako, proti režimu. Ale zároveň rozumím tomu, že mě se to tady jako z gauče v Brazílii odsuzuje asi daleko s nás, než kdyby člověk měl vystoupit proti režimu, který je známý tím, že svoje odpůrce jako bez milosti likviduje. Já si myslím, že ale v tuhle chvíli nemá ten sportovní svět na výběr, protože zároveň nemáme po ruce příliš mnoho nástrojů, jak Rusko potrestat. Takové ty věci typu, že nesmí hrát pod vlastní vlajkou ruští sportovci a nehraje ruská hymna, tak ty už se svým způsobem vyplýtvaly na ty dopingové skandály. A teď tedy, když se hodně diskutovalo o tom, to, jestli ruský sportovci budou připuštěni do soutěží nebo nebudou, tak byť bych měl tendenci se snažit z toho vyjmout ty sportovce, protože spousta z nich za to nemůže, tak ale zároveň chápu je to, že ten sportovní svět jako nemá moc jiných nástrojů, jak vyjádřit svůj nesouhlas. A tím, že sport je v Rusku velmi úzce navázaný na režim, tak asi takovýhle trest je na místě. Bohužel pro ty sportovce. Válka je černobílá, nese si tyhle oběti a doufáme, že to brzo skončí. Vy mimo jiné, jestli jsem to dobře čet, tak vy jste ubytovali teďko sami u vás manželku jednoho spoluhráče s dítkem a v rámci rodiny 4 ženy a 4 děti? Je to tak? Nakonec jsou to 3 ženy a 3 děti. Byly to 3 ženy, 4 děti a teď už jsou to 3 ženy, 3 děti. Ano, my jsme, protože ve chvíli začala válka, tak jednak jsem se svojí snoubenkou a jak s mojí, tak s její rodinou jsme se domluvili, že určitě nějakým způsobem pomoc chceme. A ještě předtím, než bychom asi nabídli svoji pomoc nějakým způsobem veřejně skrz třeba ministerstvo vnitra nebo ministerstvo sociálních věcí, když si nejsem jistý, kdo zřizoval tu databázi, kde kam se mohli přihlásit lidé, kteří nabídli nějaký obytný prostor,
tak jsme se rozhodli, že budeme nejdříve po nějakých osobních vazbách. A právě jeden ukrajinský hráč, kterým jsme trénovali, hráli jsme proti němu, známe se už relativně dlouho tady z mezinárodních turnajů, a tak jeho manželka taky hraje beach volejbal, hrála i šestkový volejbal, dokonce hrála v Praze nějaké turnaje a tou dobou bydlela asi pár dní u nás, takže se s nimi s oběma známe a dohodli jsme se teda, že nabídneme nejdříve pomoc jí, nebo jim, oběma. A napsali jste jim, nebo jak to fungovalo, jak to probíhalo? Napsal jsem přes Messenger normálně zprávu, že teda v případě, že by potřebovali pomoc, tak určitě jsme schopni poskytnout jak bydlení, tak i nějakou další materiální pomoc. A ať určitě se ozvou v případě, že by něco takového chtěli. A z začátku poděkovali za nabídku, ale říkali, že zůstávají tam, kde jsou, že oni bydleli v Záporoží, kde tou dobou ještě ta ofenzíva tam nepostoupila. Nicméně potom samozřejmě už ta válka se rozpoutala naplno a skontaktovali nás, teda, že míří do Čech. Samozřejmě manžel došlo k všeobecní mobilizaci, takže on musel zůstat na Ukrajině, ale ona s malým dítětem a právě její sestry a sestřenice i s dětmi, tak se vydali pryč. Takže nakonec já bych jako nerad teďka ten kredit bral jenom na sebe. Já jsem spíš jako komunikoval na začátku a pak jsem, když jsem byl v Praze na pár dní, tak jsem pomáhal, jak jsem vyklízet ten byt, ale nicméně velkou část té pomoci obstarali právě naše rodiny. Můj tatínek oprášil svoji předškolskou ruštinu a právě snoubenky rodina potom poskytla ten druhý byt, kde ze začátku bydleli ve dvou bytek, jednou tedy v našem, kde bydlím teďka já se snoubenkou a potom právě v tom druhém, teď už se nastěhovali právě všichni do toho druhého. Když se vrátíme do Prahy, tak mají vlastní bydlení. Některým se podařilo sehnat práci, zajistit nějakou materiální pomoc a tak dále, tak doufáme, že se jim u nás v rámci možností samozřejmě líbí. Co vám tahle ta zkušenost v rámci rodiny dala? Když budu mluvit za sebe, tak pro mě osobně je to jedna ze situací, kterou ta válka generuje a který by si člověk nikdy nedovedl představit, že něco takového se stane. My jsme chvíli, tak když zmíním nějakou situaci, jako který mi to definitivně došlo, tak to bylo, když jsme chvíli po tom, co všichni vědkaví dorazili k nám, tak jsme je vzali na procházku po okolí, aby věděli, co a jak, trošku se seznámili s tím, kde bydlí a tak dále. A právě jsme tam šli taková jako větší skupinka, teď ty děti běhaly tak nějak jako okolo. A bydlíme ještě v poměrně hezký části Prahy, takže tam je klid, jako někde docela zeleně a tak dále. A teď najednou právě říkala ta naše kamarádka, manželka toho mýho protihráče, jakože kdo by to byl čekal, že tady prostě někdy budu takhle v uvozovkách benčit jako Sergejova syna, což jako je pro mě osobně to prostě v tu chvíli mi definitivně jako došlo, že jako co všechno si dělali, lidi museli projít a jako jaký situace ta válka přináší. A nějaký to uvědomění osobní? Já pro moji lidi to znamenalo hodně. Já si myslím, že každý slušný člověk v téhle chvíli asi přemýšlel, jak pomoct, a pro nás tohle byla příležitost pomoct a jsem strašně rád, že za všeobecný schody a všeobecný úsilí se nám povedlo takhle někomu ulehčit tu strašnou situaci, ve které se nacházejí. Takže taková ta pospolitost navzdory hranicím a kulturám naštěstí funguje. Díky za to. Když se vrátím zpátky, Ondro, je evidentní, že tohle, to, co si vlastně vykop, tak je tvoje téma. A tak, jak ty už si říkal, asi známej tým a i v příběhu u nás o tom mluvíš, že chceš naplnit svůj potenciál nejenom na úrovni sportu, ale napříč tvojí bytostí, když to tak nazvu. Studuješ vedle toho práva. Tak mě zajímá, jestli vlastně to, když si vlastně vykop tohle téma, kterýho si plnej,
tak jestli to je něco, třeba v čem ty se chceš jako do budoucna osobně angažovat? To je zajímavá otázka. Já jsem, řekl bych, že jo i ne. Řekl bych, že asi to nebude to hlavní, jako kam bych upnul třeba, nevím, po konci kariéry všechny svoje síly a chtěl dělat přesně tohle. Myslím si, že to, čemu bych se chtěl věnovat, tak ta oblast leží trošku mimo ten sport. Ale myslím si, že takhle, rozhodně se nebráním, rozhodně bych rád využil teď těch pár let té svojí kariéry a to nějaký postavení, které jsme si v tom sportovním světě vybudovali k tomu, abych, jako když budu tázán, tak abych přesně tyhle věci nějakým způsobem akcentoval. A zároveň si myslím, jakože i do budoucna asi nejsem ten typ člověka, který by vytržel jako stát stranou a k některým věcem neříct svůj názor. Což asi jako si myslím, že bude přítomný bez toho, jako, že v mém životě bez ohledu na to, jestli se budu věnovat sportu nebo ne. Na základě toho, co jsi odpověděl, mi samozřejmě zajímá, když říkáš, že ta tvoje pozornost do budoucna leží mimo sport, tak kde leží? Já jsem nastoupil na práva s tím, že jsem úplně přesně nevěděl, co chci dělat. Moje přihlášky po střední škole tak vypadaly, byly dost jako různorodý od fyzioterapie přes historii až po práva. Nakonec ta volba padla na práva. I během toho studia jsem dost zápasil s tím, že jsem moc nevěděl, co chci potom dělat. A myslím si, že až ty poslední třeba 3 roky, tak jsem si našel něco, co mě zajímá. Je to nějaká směsice právě té historie, která mě baví od malička. Třeba politologie, asi trochu práva, nějaký jako geopolitiky a tak dále. Asi bych se teďka, kdybych musel odpovědět teď, co by mě asi nejvíc bavilo, tak by to byla nějaká pozice třeba analytika mezinárodního dění. Analytik mezinárodního dění, který by dělal konkrétně co? Tak většinou si myslím, že to funguje tak, že člověk si vybere nějakou větší oblast, na kterou se musí zaměřit. Naučit se jazyk, seznámit se s tou kulturou, historií, společností, která v té oblasti žije. A potom se věnovat těm jednotlivým otázkám z toho oblasti spojenou. Tak já nevím, že mám příklad třeba, tak podle mě pro spoustu analytiků musí být zajímavá práce se zaměřením na Blízký východ, protože se jedná o oblast, která nám není tady v Evropě úplně vzdálená. To dění tam poměrně výrazně může ovlivňovat i dění v Evropě. Jedná se o oblast, kde dochází neustále k nějakým eskalacím, třeba konfliktům. Dochází tam, ty konflikty můžou mít kořeny historický, kulturní i jiný. A myslím si, že ten přínos analytiku v těchto tématech může být poměrně velký. Člověk musí mít široký pohled, což je něco, co mě od jak živa fascinovalo a co bych někdy rád měl. A musí si umět dávat dohromady právě ty informace, který má k dispozici. A to je právě to, co by mě zajímalo. Neupnout se jenom k jedné oblasti, ale třeba muset být schopný kombinovat znalosti té kultury, historie, geografie a z toho potom odvozovat nějakou logickou úvahou ty závěry. Tohle už teda v tobě v tuhle chvíli kvete. Ano, to je, jako kdybych teď musel říct, čemu se chci věnovat, tak tohle mě je momentálně asi na prvním místě v tom nějakém žebříčku. Je možný, že za 2 roky budu mluvit jinak, je možný, že to zkusím a ukáže se, že mě to bavit nebude, ale teď momentálně tohle mě baví asi nejvíc. Nebo o to se nejvíc, jak mám. Mm-hmm.
to odpovídá i tomu, jako tvý povaze, tomu, jak ty chceš žít skrz ty, jak jsem říkal, že jsi mnohovrstvej velmi a je to vždycky skrz tu tvojí komunikaci za mě docela dobře viditelné, tak to by mohlo naplnit i něco, uspokojit nějakou tvojí takovou vnitřní potřebu nebo uhasit tvojí vnitřní žízeň, když to takhle popíšu. Když tam jsem, tady mi z toho vlastně jde věd, kdy ty tam říkáš, jak píšeš o tom naplnit svůj potenciál jako napříč sebou. A když jsem se na to jako díval, tak když bychom to vzali do kostek z Lega, tak jak to máš jako postavený? Já vím, že se to prolíná, jo, u tebe, nebo já mám z toho takový pocit, že vlastně není nic odtrženého, že je to jako všechno dohromady. Ale když by si měl nějak vyskládat svoji pyramidu, tak vlastně jaká je ta základní deska a jak to stavíš na tom? Myslím si, že se jako ty, já jsem vždycky obdivoval lidi, kteří byli nějakým způsobem univerzální a asi to nejjednodušší dělení, který, když půjdeme teda jako o těch nejširších oblastí k těm menším, tak to nejširší dělení je samozřejmě na ty jako fyzický a pak ty mentální vlastnosti, to znamená být těch fyzických je to teda být dobrý v nějakém sportu, být jako fyzicky zdatný a tak dále. Těch mentálních si myslím, je to prostě být vzdělaný a vzdělaný ve smyslu jednak teda mít co nejširší záběr, mít co nejširší přehled o všech možných oblastech a to může být prostě od historii přes umění, kulturu, po, já nevím, geografii a tak dále. Ale zároveň jako i mít tu inteligenci a nějakým způsobem umět s těma informacemi pracovat, formulovat svoje názory a tak dále. To jsou potom ty už ty jako menší dílky těch jednotlivých větších oblastí. A jako pro ty moje vzory byly vždycky takový, že já jsem asi vždycky upřednostňoval spíš ty vzory, které já potom třeba mluvím v tom příběhu, tak jako když to uvedu na konkrétní příběh, tak jeden z těch velkých vzorů pro mě je můj taťka, který sice volejbal hrál druhou nejvyšší českou soutěž, čili druhou nejvyšší soutěž. Relativně slušný úrovni. A z druhé strany vystudoval matfis, jestli to říkám dobře. Přesně tak, a z druhé strany vystudoval matfis, čili je to člověk, který je jako velmi inteligentní podle mě, má velmi dobrou paměť, má hrozně široký rozhled. Ale zároveň jako od malička byl schopný dělat všechny možné sporty, sice žádným z nich nejel na olympiádu, ale byl jako velmi univerzální sportovec, prostě od všech možných míčových sportů až po nějakou jako fyzickou zdatnost přesně jezdili od malička na lyže, na vodu a na takovéhle věci. To je prostě třeba, to je asi věc a konec konců je to asi důvod toho, proč pro mě ten ideál jakoby bylo se tomu nějakým způsobem přiblížit, se skloubit dohromady tyhle dvě věci. Mně se samozřejmě tím daří víc ve sportu než v té druhé oblasti, ale jako doufám, že do budoucna se to nějakým způsobem vyrovná. Že se to propojí. Tam, když je, já schválně zkusím říct jednu věc a řekni mi, jestli to vnímám dobře, nebo jestli to je jinak. Když jsem se díval u tebe jako na oblasti, když to nazvu oblastma, tak u tebe jsou tři takový hlavní. Je to rodina, potom dejme tomu, jako když to nazvu kariérou, v tuhle chvíli je to studium, ale já to beru jako v tuhle chvíli studium a do budoucna kariéra a sport. A zároveň mám pocit, že vlastně tyhle ty oblasti všechny jsou tři propojený, protože jedna je vždycky zdrojem pro druhou a vlastně jsou velmi komplementární, jako doplňují se jako výborně. A mám tam ještě to, jak i popisuješ ve svém příběhu, že ty máš vzor ve svých rodičích, tak vlastně sice třeba u rodičů je to poměrově nějak jinak, ale je to vlastně jako copy-paste, jako skopírovat, vložit. Takový to. Je to tak? Jo, jako určitě máš pravdu v tom, že je to všechno propojený. A já si myslím zároveň, jako, že z té rodiny vycházely i ty další dvě oblasti, no, ten vztah jak k tomu sportu, tak k tomu studiu a té kariéře, protože konec konců
to si myslím, jako, že není názor jenom můj, ale myslím si, že to je i nějakým způsobem vědecky podložený, tak to prostředí, o kterém člověk vyrůstá, takovým jako neuvěřitelným způsobem formuje, jako už názorově, tak i jako tím jakým směr si potom v životě vybere. A pro mě to bylo přesně tohle. No, já jsem byl od malička vedený k tomu, že teda jako ke sportu obecně, ale zároveň k tomu, aby to nebylo na úkor studia a nějaký tý kariéry po sportu. Nikdy ten sport nebyl jako to jediné, co bych mohl si vůbec představit, že budu dělat a na to upnul všechny síly. A je to tak, ten sport mě hrozně baví, myslím si, že to je zajímavá zkušenost. Navíc ten sport, který dělám, tak nám umožňuje hodně cestovat a poznávat nový země a lidi a tak dále. A dává to člověku nějaký třeba mezinárodní rozhled. A tento studium a ta budoucí třeba kariéra, tak to zase jako mi umožňuje mít nějaký trošičku odstup od té sportovní bubliny, protože si myslím, že se člověk uzavře jenom jako do jedné té bubliny a si myslím, že sportovní je to vidět extrémně hodně, tak to může jako být poměrně nebezpečný, může to vést k tomu, že potom už jako nevidí za hranice té svojí bubliny a to si myslím, že zejména v případě sportu je špatně. A myslím, konec konců, když jsme jak na začátku, když jsme o tom mluvili, tak si myslím, že jako jak pandemie, tak i třeba válka na Ukrajině potom dost jako nasvítili tyhle ty problémy, které jsou se sportem spjatý už dlouhodobě a myslím si, že to pomohli zařadit ten sport tam, kam ve skutečnosti patří. Jako sport by nikdy není jako to nejvíc, co bychom na chvíli, to jediné, co bychom se měli zajímat, nebo za co bychom, čemu bychom měli věnovat energii. Jako sport je prostě opravdu jenom sport. No. Myslím si, že jsou daleko důležitější věci, které a je dobrý, když se nám to čas od času připomene. Pojďme u sportu ještě zůstat a hlavně směrem k Paříži, kdy jste se rozhodli po té vaší olympijské účasti v Tokiu, kdy zaprvé popisuješ v tom svém příběhu jak cestu na ní, tak vlastně i to, co se dělo tam, to si všichni můžou přečíst, proslavili jste se asi jiným způsobem, než byste chtěli, ale nicméně bylo skvělý, že jste se tam kvalifikali, že jste mohli být a i v rámci možností jste tam odehráli to, co jste mohli. Pojďme se podívat dopředu. Vlastně už skoro za 2 roky budou další olympijské hry v Paříži. Dokázali jste se tam kvalifikovat jednou. Jaký teďko je posun, mimo toho, že je nejdřív důležitý tam samozřejmě kvalifikovat, v tom, aby ty si řekl po olympiádě, pokud se dostanete v olympiádě Paříži, že vlastně to je ono, jako, že tohle je to, co já jsem chtěl. Bez ohledu teďko na výsledek. No, ten posun je asi velký. Já si myslím, že každý z těch olympijských cyklů jako dvou, který jeden jsem absolvoval a druhý teď právě absolvuju, tak jsou úplně jiný. A ten první olympijský cyklus směrem k Tokiu, v tu chvíli jsem pro mě prostě Tokio už kvůli dědečkovi bylo jako obrovský, symbolický. Jenom zmiňme a připomeňme samozřejmě dědeček Boris Perušič stříbrnej z olympiády v Tokiu 1964 a o 2 roky později mistr světa. Myslím si, že tohle se vždycky sluší a patří zmínit. Přesně tak. Takže pro mě Tokio jako pro celou naší rodinu bylo takový hodně symbolický a strašně jsem byl, že se tam dostat. Pro mě to byl jako už ta účast tam byl jako poměrně splněný sen. A tu poslední sezónu právě před Tokiem si myslím, že jsme měli opravdu velkou formu. A neříkám, že bychom uhráli stříbrnou medaili jako dědeček, ale dle těch výsledků během sezóny si myslím, že jsme si zasloužili třeba účast ve čtvrtfinále. A co se týče výsledku do Paříže, tak samozřejmě ano. První, co je potřeba říct, je, že ještě nejsme kvalifikovaní a budeme muset hodně makat, abychom se kvalifikovali. Ale já jsem asi tomhle ovlivněný hodně tou olympiádou v Tokiu. Já jsem z ní byl po všech stránkách samozřejmě zklamaný, nejenom výsledkově, ale i třeba toho, že jak, jak,
i toho vidět naživo, třeba naživo si zažít, jak obrovská mediální akce to je a jak už to není úplně jenom o tom sportu jako takovým, ale i o všem okolo. A zároveň ta olympiáda byla bez diváků, což je asi to nejdůležitější. Takže pro mě osobně, já bych asi, moje cíle by byly zahrát, předvést dobrý výkon, bez ohledu na to, jestli to bude stačit na semifinále, čtvrtfinále nebo jenom poslední skupiny. A jako vzhledem k tomu, že bych rád asi po olympiádě partii skončil, tak pro mě by to bylo jako pro mě předvést dobrý výkon i předvést ten dobrý výkon před lidma, který mě celý život podporovali a díky kterým můžu dělat to, co dělám. To by asi pro mě byl ten nejhezčí zakončení nějaký jako tý mojí mezinárodní kariéry. Samozřejmě u sportu chci zůstat dál, ale tohle by byl asi ten poslední velký podnik, jakýho bych se pak nejspíš účastnil. Teď jsem nedávno právě se zveřejnila se kvalifikační kritéria na olympiádu do Paříže a zveřejnil se nějaký jako už náčrt toho, jak by ten kurt přímo pod Eiffelovou věží měl vypadat. A to se mi moc líbilo, tam si dovedu asi představit. Tam, kde se kariéra končila hezky. Tam se krásně vizualizuješ. Pojď dát, Ondro, závěrem dárek tím lidem, který říká, že si to zaslouží. Pojď říct konkrétně, koho by si chtěl mít na tribuně v Paříži pod Eiffelovkou. Já myslím, že to se jako hodně váže k těm třem oblastem, který jsme naznačili. Jako byla to hlavně ta rodina. A teď, když říkám rodina, tak nemyslím jako jenom biologická rodina, ale tam samozřejmě počítám i svoji snoubenku. Marianu. Myslím si, že ten užší kruh, těch lidí je samozřejmě strašně moc a myslím si, že kdybych je všechny jmenoval, tak výrazně přesáhnem stopáč tohle pořadu. Ale, až tak? Až tak je to široký? Jako záleží tam, jak široký okruh si člověk nastaví. Já jsem tady věčný strašně moc lidem, ale kdybych měl jmenovat těch pár nejvýznamnějších, tak to budou zejména moje rodiče, moje sestra a moje snoubenka. Protože ta je pro mě taky velkou jednak inspirací a jednak pomocí. Říká Ondřej Perušič, dnešní host Bez frází plus. Ondro, děkuju za prvý, že dneska si krásně vykop téma, který si i hezky rozvinul, takže děkujeme za tenhle příjemný rozhovor. Držíme palce, ať se vám nejenom teďko na turnaji v Brazílii daří, ať směřujete do Paříže všema silama, budeme vám držet palce. Vám ostatním připomínám Ondrův příběh, který si můžete přečíst na Bez frází pod názvem Naplnit potenciál. Mějte se hezky, ať se vám daří a u dalšího dílu Bez frází plus naviděnou.